musím ještě dojíst. Já jsem vůbec nestíhal, já jsem koumal, co si chci zahrát, já jsem potřeboval najít novou můzu svýho života dneska, našel jsem si ji v Reforge, hodit tam CZ, protože jsem viděl, že je nějaký mod na češtinu, na ten Reforge, ale za boha to tam neumím dostat. Let's go, čau, boom, bác, nazdar. Are you serious? This is torture. You're torturing me and everyone else watching. Nikdy jsme nevěnovali pozornost starodávným proroctvím. Oh! Do píči! Let's go! Celé generace jsme bez přestání bojovali. Až do dne, kdy z nebe začal padat oheň a mezi námi se objevil nový nepřítel. Nyní stojíme na pokraji zkázy, neboť nastal čas vlády chaosu. Chaos, začíná ti vláda! Chaos, začíná ti vláda, ty vole! Ještě mám vypnutý vikingy, už je tady otravný úplně. To kazí dojem z té ukázky, chápeš? Čas se nachýlil, syne Durotanův. Výkřiky války je slyšet ve větru. Co děláš? Je tam ukázka, chápeš to? TSM gifted a pair of M1 Stereo TV. They have given 2 gift subs in the channel. Která je znovu sužována vojenským střetem. Tak seš buzerán. Povstávají hrdinové, aby vyzvali osud a vedli své bratry do bitvy. Tak zmrt. Zmrdu s obecnej, ty vole. Zatímco se armády smrtelníků vrají slepě do záhuby. Hořící stín se chystá pohltit nás všechny. O, ty vole!
Běž a shromáždi hordu! Musíš shromáždit ale. Hordu a vést svůj lid vstříc osudu. A ty ukázky jsou stejný, ne? Vyhledej mne. Už s nima nic nedělali, nebo jo? Kdyby mi Davidu hádá, jako nic jiného neudělali, ne? Tak, a máme to tady. Chasing the Visions. Let's go. Oh! Oh! Let's go! Co to bylo za strašný sen? A víš, co ti řekne Carmeister? To nebyl žádný zlý sen. Ten Warcraft 3 předtím byl daleko lepší. To byla předtucha. Následuj mě a já ti odhalím, co skrývá budoucnost. No počkej, počkej. Nechápu, co to všechno mělo znamenat. Ale podřídím se. Tak, a teď se vrátím. Takže PD, kámo, já že jsem nikdy nedaroval suba. Mě chceš ochočit z toho, že já nedaruju suby. Tak ty vole, aspoň tier 3. Jo, jasně. Jasně, ty debile. Já jsem bez práce teďka a já budu dávat tier 3. Aha. Určitě se už nemůžete dočkat, až se dostanete dál. Jenže nejprve se musíte naučit, jak... A připrav se opustit tuto zem. Dvoje nety. Nekaž nám tady herní zážitek, ty vole. Čeká spása. Hral jste vůbec někdy Dominiku Warcrafty, nebo ne? Dámy a pánovali, dali jsme to na hard. Let's go. Dali jsme to. Vypadá to skvěle, fakt se mi to líbí. It was lucky we happened onto this cove. I don't think our ships would have held out much longer in that storm. War Chief, half of the ships are missing and the rest are badly damaged. Jo, protože tahle mise tam nebyla, že jo. Jo, takže hele, takže tahle ta mise tam vůbec nebyla v původní verzi, proto mluví anglicky, jo. Protože ten dubbing na to jakoby v podstatě není. Ahoj, tady editorův překladač. Mám pro vás malinkou prosbu. Tenhle týden se Tom zapojil do Vikings War of Clans kampaně a od vás by potřeboval dvojtečka. Stáhnout hru na mobil či PC přes Tomův link v popisku videa a následně odehrát cirka 5-minutový tutoriál. To je všechno. Tímto Toma podpoříte a možná mi konečně nasype do misky. Pa. Hele, sledujte. Tady je týpek vevnitř a staví to. Čum na to. Let's go. Normálně on má jeřáb. Human outpost. Tak, bude anglická ukázka, měl by být konec, si myslím. Watch your backs. This battle's not over yet. The fish creatures have come to take us away. Your meddling magics will no longer interfere with our plans, land dweller. What the fuck, man? Okay, Marlock, nothing. Je mi úplně jedno, ne, že jsem odešel prostě. Chips. The repairs are nearly done, War Chief. Jak to tam řežou, kámo. Easy jak nic. A ještě bych je rozsekal. No možná ne. No asi jo, rozsekal bych je. Sail on, land dwellers, flee! The dark tide is coming to swallow you all, and once it begins, there will be nowhere to hide. I don't know exactly what the witch was talking about, but I do know that our destiny lies elsewhere.
For now, we set sail for Kalimdor. That is where our future will unfold.